Karel Havlíček Borovský a jeho dílo Tyrolské elegie. Autorovi. Narodil se 1821 v Havlíčkově Borová a umřel 1856 v Praze. Byl to český novinář, spisovatel a politik. Narodil se v Borové u Přibyslavi v rodině kupce. Studoval v Německém Brodě a Praze. Po gymnázium se po vzoru svého strýce nechal zapsat do kněžského semináře. Byl vyloučen ze semináře pro nedostatečný prospěch. Borovský byl rád. Studuje sám především českou literaturu, jazyky a literaturu slovanských národů. Seznámil se s Šafaříkem. Na jeho doporučení odjíždí do Ruska, do Moskvy, jako vychovatel. Jako vychovatel působil v rodině moskevského šlechtice, kde studoval ruskou literaturu. Měl neustálé spory s Tylem, kritizoval jeho povídku Poslední Čech. V roce 1846 převzal redakci Pražských novin a přílohu Česká včela. Založil Národní noviny. V roce 1849 byl soudně vyšetřován. Po zastavení Národních novin začal v roce 1850 vydávat v Kutné Hoře týdeník Slovan. Na novinářskou činnost v roce 1851 až 55 byl vyhoštěn do Brixenu, kde psal satirické skladby. Zemřel na tuberkulózu, jeho pohřeb se stal protirakouskou demonstrací. Na jeho rakev položila Božena Němcová vavřínový věnec propletený trním. Postavy. Havlíček Borovský je ironický, odvážný, vzpůrný, výsměšný, nepodléhá smutku, podpora národního sebevědomí, přemáhá osobní smutek a trpké pocity. Dedera je komisař, potom tam vystupuje policie, rodina Borovského, matka, dcera, manželka, literární druh epika, literární žánr satirická báseň, kompozice díla, 9 zpěvů, úvod tvoří verš méně známé lidové písně z Chrudimska. Dál příběh pokračuje nočním probuzením, kde KHB dostává dopis od doktora Bacha, který má starost o jeho zdraví. A protože mu nesvědčí podnebí v Čechách, posílá ho na zdravé povětří. Vrchol skladby tvoří osmý zpěv a příhoda se splašenými koňmi. V devátém zpěvu je popsán příjezd do Brixenu. Jazyk je čtivý, hovorový, citově zabarvený, místy vulgární. Novinářský slang, místy archaizmy. Humorné ladění skladby často přechází v parodii, satiru a ironii. Děj popisuje svoje zatčení uprostřed noci. Kočár policajtů mu přiváží od všech z Vídně pozdravení. Pan Bach je líbá. Jsou-li prej zdrav a tuhleto psaní pro nás posílá. Havlíček se loučí s matkou, ženou a dcerou s Deníčkou. Popisuje podrobně cestu k Jihlavě a dál do Alp. V osmém zpěvu zesměšňuje rakouský režim zmínkou o nebetyčných Alpách. Zmiňuje příhodu se splašenými koňmi, kdy kočí i policajti vyskočili z kočáru a Havlíček sám dále jel. Nepokoušel se koně zastavit, věděl, že je pod ochranou Rakouska. Do Brixenu se nakonec dostal a musel zde žít 3 roky, daleko od milovaných Čech. Závěr odhaluje zpátečnictví
rakouské monarchie. Vlastní hodnocení. Autor velice vtipně zesměšňuje tehdejší zpátečnický systém a zbabělost jeho vykonavatelů policie. Toto dílo je spíše vtipné, než nějak umělecky propracované. Autor se nesnaží dosáhnout básnický a jazykově oslnivé dokonalosti. Účelem díla není dělat skvělé umění, ale naopak pouze politicky zesměšnit trnulý systém se všemi jeho nedostatky. V tomto díle především jeho způsob práva a jeho uplatňování. Policie podle a zbaběle jako zloděj vrhla uprostřed noci do Havlíčkova soukromí, aby v tichosti odstranila režimu nepodhodlného člověka. Člověka, který si dovolil příliš nahlas říkat svůj vlastní názor. A to se přece v absolutismu nedělá.